Ahoj, děti! Strana nadepsaná hvězdička 5 je zakončena třetím cvičením. Je zde jednoduché zadání. Přečti sloupce. Budeme číst sloupce slabik a ty si připravíme pomocí motýlů. Takže čtěte. Za. Da. K ša, ra, změna kytičky, ze, re, de, še, ke, výborně, pozor změna, ji, ši, Vy si. Si. Do. Zo. Ro. Šo. Ko. A co tady je ještě? Ku. Šu. Ru. Du. Pozor, letíme na tvrdé I. Z D K R N A kytička se nám protáhla. K Z D ر، دلشی، د، ک، ز، ر، ش، بازور، می Pi, pi, li, ko, ro, do, sho, zo. Pozor, dlouhé u s kroužkem šu, ru, zu, du, ku. A poslední. Zi, di, ki, si, ri. Výborně, velice důkladně jsme procvičili slabiky, takže jste připraveni, abyste mohli toto cvičení přečíst samostatně. Prosím, udělejte tak, přerušte video a vraťte se, ještě to procvičíme. Tak, fajn, přečetli jste sloupce a ještě jednou pomocí ubíhajícího textu. Rychlost čtyři. Za. Re. Ku. Ší. Do. Ra. Ke. ry, ša, du, še, ko, ro, dá, šu. Výborně. Tak zvládáte, možná, že byste to zvládli ještě rychleji. A na závěr si cvičení přečteme. Ano, ještě psacím písmem. Budeme číst řádky. Tak jdeme na to. Za ší ke du. Ro, druhý řádek, re do ry, še, dá, a poslední řádek, ku, ra, ša, ko, šu. Výborně, já si myslím, že slabiky, čtení slabik, zvládáte úplně precizně.